Studenti Litoměřického gymnázia Josefa Jungmana připravují vzdělávací hry, které zájemcům poskytnou zajímavé informace o Litoměřicích. Naposledy se v Jiráskových sadech zaměřili na děti. Pracujeme na našem projektu Tajný život města a to je druhá část tohoto projektu a to jsou ty questy. Takže quest je vlastně odborně nějaká stezka, ve které odpovídáte na otázky a na konci vyplňujete tajenku a dostáváte nějaký body nebo nějakou odměnu. Takže my jsme si zde připravili quest po Jiráskových sadech v Litoměřicích, krátkej pro děti a taky připravujeme, už máme několik připravených po celém areálu Litoměřic. Máme už několik questů, třeba já jsem si připravil quest na Karla Hynka Máchu, ale máme tu i různý questy spojený s vodou v Litoměřicích a i nějaký jiný. Pokud byste si chtěli questy gymnazistů vyzkoušet a otestovat své znalosti o Litoměřicích, můžete tak kdykoliv učinit na Městském informačním centru.